Čauky mňauky, vítejte u dalšího videa, tady zase T a A v tomhle videu, jak kdyby budete mít sestříhaný, jak se třeba Gogo lekne, Defi lekne a prostě to bude samý a na konci tam udělám třeba takže takže no a co asi je? Gogo. To nechci vidět. L píše. Tak dáme Goga a už budeme začínat. Takže zatím čau. Už to asi jede. L, ty jsi tam. Oni. To je debil, fakt. Vy ste tu. Čaute, tak vítajte pri zostrihu mojich top hororových momentov. Vidíte? Jako teďka to stříhat nebudem, ale chápete, ne? To je. Počkejte. Bav. A z Defi 8. části uspěli na hru Outlast a jdeme se bát, já určitě zase nejvíc. I když vím, že mě pozorujete, tak se prostě u téhle hry hrozně bojím. Ne, že bych se bála jako samotného toho hraní, ale to prostředí fakt člověka vtáhne. Pak to zase pustíme. Takže to Já jenom ale po částích, ty vogo. To nebudeme točit pořád, víš? Takže to je Outlast. Jako asi někdo to zná. A pokud nemáte rádi horory, Tak máte smůlu. ne, tak jako fakt omlouvám se, ale tohle bude, my to nebudeme nikdy točit, jako já se sama bojím. Bohužel to točíme. How awesome is that? Dělej, vlez tam, tě můžu zastopnout. To bude dlouhý video. Don't do this. Oh. On nic neudělal, on je svazaný. Že on ani nežije. What the fuck was that? Bliklo. Zas to tam dáme za chvíli. Počkejte, ještě chvíli se podíváme. No, a jak jsem říkala, za chvíli. Tady to toč. Točíš? Točíš? Nejsem debil. Pardon. Mě tady Defi křičí. Já jsem jako předpokládala, že to video bude. A tak, chápete? Že to prostě video bude takový, že bude. Ty už byla, ne? Ne. No! It's locked. Je to zavřené. Jako jestli to chcete vidět, tak napište Defi a normálně teďka je to úplně první video a je jak kdyby první. Outlast 8. A je to první, dneska je první den, takže pokud chcete. A píše si to Outlast. To jo. Ne, ale Myslím, že říkáš Outlast nebo co. To je jedno. Proč? El, slunto. El. to neuslyším. Aby to neslyšela moje mamka, víte. Jako nemusí vědět, na co se koukám. Ona to ví, ale tak. Ještě by mi to zakázalo. Je teď. Točím. Víte, tady ten díl je trošku trvavý, tak její mamka to nemusí zrovna vědět. Bojím. Chvíli vydržte. Boj. Já to točím. A ty... Točíš? Jo. Já vždycky tak počím. Živej. Prej, že to mě doje živej, promiňte. Že budu fakt živát. Pojď na otevře. Já jsem byla nebo ne? To je zamčený stejně. Teďka vám to chvíli nechám. Teď jsem jako toho odrazu té krve. Já taky. Jak já už jsem to viděla, ale El ne. Ha. A ona se na to nechtěla dívat. Jí to totiž nebaví. A stejně se musí dívat. Ha. Ale fakt tenhle díl je zvláštní. Já si to číst nechci. To bude asi lidičky proti Ne, ještě ne. našim dějím dlouhý video, že jako. No, A jak skačme co rychlečí. Teď točí El, jo, lidi. Hello. Tak vidíte, že to je na druhé straně, ne? Už ta písnička.
Oh, Nedošlo tak blízko. Defi. Dobrý, teďka to tam nech, teďka to bude ne, že znát. bys tam jako bys chtěla, jo, ale jdu. Tak to ale stejně musíš. Pardon, já jsem musela Když poškrabat. to vždycky nějak tak stopne, tak to kvůli tomu, aby to neviděla ta mamka, jo? Já potom musím říct, když tak ať zaklapne. Dubskity. Oni to jdou vydávat. Ona musí rychle. Moje kočka se bojí, víte? Počkejte, moment. Chvilku si když tak... Ona vlastně musí jít. Já to ještě zmoci. Ona se bojí, víte? Já to viděla, ale já vždycky žiju, jo? Prsty. To jsem dělala, když tak to zíchání. A to tady je. Ty vole, netoč mu tu delfínku. Pepinku. Já jsem taky strašně nervózní. Chudírka. Co tam bylo? Já vím, že je to trapný, ale jsem taková trošičku debilka, víte? Tak promiň, to musí říct. Nestákej tam. Jestli vám to připadá. Lidi, tak chviličku si odpočíňte, pokud se bojí. Myslím, že šla mamka, tak ještě si postavím. A teďka umře Defi a zase se narodí, ale chviličku počkejte, lidičky. Tak my to jenom stříhnem. Mama. Vidíš? Klávesnice. Myžá klávesnice. Už tam je. Fakt? Počkej, jde to sem. What the fuck? Nebudu vám říkat, co se stane pak. Že byste byli, Protože protože... stejně neví, jako tak já nechápu, co on chce říkat. Ale víte? Ale ty jsi to viděla a ty jsi mi to řekla. To do prdele jsme. Jo. Neříkej mi Nevím, to. jestli chcete, jako... No. Jo? Jestli teda se mi zase nevymaže... Jo, aha, fajn, tady nemůžu. Promiň tě, lidičky. A teď to bude. Teď bude to úplně... Ne, počkej. Teďka to nestopuj, teďka to nestřihuj, vůbec to nestřihuj. Lidi, pořádně se připravte na to nejbrtus. Jedem. Nebojte, oni nechytnou, ale dívejte, ne? Oni všichni. Teď ještě ne, neboj, El. Ať ti řeknu. Teďka se držte. Ne, on teprve poveze. Však jo. Ona musí pít, daj Defi. Už ne, no. Ona vždycky pije, ona vždycky se podívá, můžu? To jsem viděla u PewDiePie, tohle. Když tak mi napište, jak se píše PewDiePie, já to pořád nemůžu najít. Ale nemusíte. Já možná už jsem to našla, já nevím pořádně, jak vypadá vůbec. Teďka se podržte. Ještě Nechci, já nechci. Pust mě. Nechci. Teďka, kdyby ta Defi nebyla svázaná, tak by mohla jít ven. Možná vám budeme ty videa stříhat, tak jakože Držte se pořádně. z toho auta. Teďka to bude? Teď ještě ráno, to musí prostě zavíst. Celou dobu se pořádně držte. Teď to bude Prostě se masakr. vydržte. Bude to masakr. Já jsem jí to říkala, ona by mohla, Neříkej to. Uvidíjou to. ale já nechci, aby se tam nabal vypl, já se bojím, že ono totiž, když já mám moc dlouhý video, ono se to vypne, prostě to tak To moc jsme krátý, ujeli, ne? Máme teprve 9 minut. No právě, Měli jsme 11. právě. Proč nic nedělám? Teď už to bude? Ježíš, klid. Kilomíčení, ale jdeme furt. Jdeme furt po červeň. Jsem nebyla já. Sem jedou skoro.
Jako vidíte, že jdou pořád po krvi, takže bojte se. A vidět, to nejde. Kdo se na nás Kde dívá? to jsme? Jestli na nás dívají děcka, děti nepřeju vám to. Prosím, bojte se teď.